Nie chcesz? Pokażemy łopatki. Łopatki. Chodź do góry, łopatki. Idę po okulary, te duże. Pokaż łopatki. Dobra. Nas. Okay. Tak, na schodzę. A jeszcze jeden wewnątrz. Dobrze, dobrze. Tylko tam jest... Binko. Ja sobie stajmę. Binko. Zobacz, będziesz na filmie. To jest film, ty mam, wiesz? Spójrz, będziemy razem. Film jest, wiesz? Tam. Później będziesz mógł się zobaczyć, obejrzeć. Tak? Gdzieś tyle rzeczy? Jeszcze jedną zabawkę, nie tylko. To jeszcze jedną. Dobrze. Chodźcie. Musimy poskładać te zabawki wszystkie, wiesz? Tymonku, chodź do mnie, no proszę. Nie, Tymcio. Chodź, bo taka pracuje. Zobacz. I co myślisz o tym? Pani chłopak? Prawda, że... A zobacz tu. Hej. A pamiętasz, jak wczoraj byliśmy? Gdzie byliśmy? Tak. To zaraz ci znajdę. A trzeci co robił? Grał? Mhm. Tak mnie chyba do łodzi. Dobrze, dobrze. No zobacz, pamiętasz, tu były te grające. Tou prací, co jsem tady vytvořil, těma performancema, jsem zase nějak tak jako sám sobě si otevřel nějaké nové cesty, nějaké nové přístupy, ve kterých jsem potom právě jako pokračoval. Takže to byl takový trochu jako začátek, že jsem si uvědomil, že mě baví jako dělat vlastně v přírodě ty akce a tak se mi objevil nějaký nový přístup zase k tomu umění. A myslím si, že že to bylo opravdu jako přínosný i tím, jak kde je ta galerie situovaná, vlastně v podstatě jako na samotě, na vesnici. Ten rezidenční pobyt mi zase otevřel nějaké nové cesty, prostě k poznání toho pole současného umění. Vlastně když jsem sem přijel úplně poprvé, ani jsem si nesundal baťoch, tak už vlastně mě sam zavalila otázkama a vznikla z toho dosáhlo dlouhá debata o formách i obsazích současného umění, takže pro mě to bylo důležité i na téhle teoretické rovině, že jsem vlastně poprvé měl takový úplně přímý střet s nějakou jako už etablovanou osobností na umělecké scéně a nebylo to jenom jako nějaký třeba konzultace ve škole, byl to fakt takový jako přímý střet prostě už s tou scénou. A myslím, že mi to jako dalo dost. Že jsem se zase jako posunul. No. Jako to člověka, ten přímý styk s těma lidma jako posune nejvíc úplně, než když třeba jenom čte knížky nebo tak. No. Já jsem myslela, že bych ho jako dodělala a napsala tam k tomu takhle do toho levýho prostoru teda ještě nějaký verša. Mm-hmm. Takže to se nakonec vrhlo, že jsem nakonec chtěla tady dělat ty baculky a udělat sérii vlastně takovýhle jako kreze baculek na A3 a zvrhlo se to teda jako zase v to, co je pro mě jako jednodušší. Včera bylo 8. srpna, dneska 9. tak jsem napsala 21 básní. A mám jako koncept, jak mám ten blog s logem Evropské unie a města Prahy, že bych to chtěla jako popsat celý. Jo, prostě kolik je tam papíru, tolik bych chtěla napsat těch básní. Pak to převázat za červenou stužku a věnovat to sám. Proč nezavolal si mi o hodinu dříve? Teď hvězda mrtvá vyjde a nás to bude
mnoho stát. Go west, go doprava. Poprava a smrt smrtícího stroje. Jsi můj a já jsem moje. Drvoštěpka, drboštětka. Jsem cigánečka z Bíliny. A ty jsi tolik nevinný, obyčejný Čech. Už toho nech a jdi pro lásku až k brodu, k vodě. Já čekám a furt tě budu čekat jenom na záchodě. To je moře, to je Yucatán. A když přijeli Španělové a oni se ptali, jak se jmenuje ta země, jak se jmenuje to město. A odpověď byl Yucatán. A to znamená nerozumím. A oni zase, a opakujte to prosím, Indiáni, nerozumím Yucatán. A proto se jmenuje Yucatán. A můžete to používat. Ten obraz se vlastně vytváří sám, jo, to se mi na tom líbí nejvíc, protože jak jsem ti říkala o té náhodě, že to vlastně není náhoda, že, jo, že to nějak tak jako osudově všechno vzniká za různých okolností, které vlastně jsou i kolem, že jo. Ať už hudba nebo nějaká energie, pocity a tak, tak prostě vlastně ten obraz je rozveřený tam, že najednou ty linie prostě vznikají sami. Prostě sami se propojujou a mně připadá, že ne náhodně. No, tak. Já to vlastně propojuju hodně často s těma věcma, které spolu vůbec nesouvisí. Jo. Takže mě vlastně baví jakoby používat někdy, dávat těm symbolům i vlastně takovou jakoby nesmyslnost, jo. A někdy mě to vlastně, já nevím, že někdy to vlastně nemusí znamenat vůbec nic a zároveň někdy se mi to může líbit jenom vizuálem, jo. A já vlastně o tom jako bych spíš jako chtěla nechat vlastně všechny, aby si pod tím představili vlastně co každý sám, co chce. V téhle chvíli jsem se věnovala spíše performanci, protože jsem měla pocit nutkání se vyjadřovat víc expresivně a na veřejnosti. A k tomuhle mám tendenci se uchylovat ve chvíli, kdy zase mám tu potřebu být sama a v klidu, a kdy se vybouřím tou performancí. A teď si myslím, že nastává ta chvíle, kdy zase znovu mám chuť pracovat sama. Je to určitý protipol té performance, kdy mám chuť prostě pracovat v tom ateliéru, soustředit se na jednu věc a dělat to před světem zavření. Vlastně já jsem začala nejprve s tou kočkou a pak jsem pokračovala dál a dál, pak jsem se začala vymýšlet ten nápad, k tomu mě inspirovala fotografie, kterou jsem našla na internetu a pak jsem se začala, protože mě to bavilo dál, domýšlet ten obraz, až jsem vlastně tady to úplně začala vymýšlet a tady mě to přestalo bavit. A tak jsem to na chvíli odložila, ale pak jsem zjistila, že mě baví ta bílá část, že to vlastně nějakým způsobem odlehčuje ten obraz, že s tím začnu pracovat. A že je v tom určitý projev svobody toho umělce, že mám možnost si říct, že mu to stačí.